Naše škola se zapojila do projektu Česko sportuje, olympijský víceboj, který organizuje Český olympijský výbor. Cílem tohoto projektu je rozpohybovat co nejvíce dětí prvního a druhého stupně základních škol. Úkolem tohoto projektu bylo zapojit v hodinách tělesné výchovy děti do 6 měřitelných disciplín. Byly to běh na 500 metrů, běh na 60 metrů, skok do dálky z místa, pod kriketovým míčkem, hluboký předklon a výdrž ve zimu na hrazdě. Tyto úkoly jsme měli plnit po dobu 2 měsíců. Po prvním měsíci na konci dubna proběhlo průběžné vyhodnocení, kdy se zjistilo, že naše škola patří mezi 15 nejaktivnějších škol celé České republiky. Celkově bylo přihlášeno 543 škol do tohoto projektu. Proto k nám olympijský výbor vyslal olympijskou hlídku v čele s Vařencem Hradilkem, který je jeden z garantů tohoto projektu, a naše děti měly možnost si s ním zasportovat. A jestli takého znáte, a jestli na kajaku, a byl druhý na olympiádě, dokonce v Londýně. Jeho kolega byl 6. Montrealu na olympiádě v roce 76. Jmenuje se Pavel Kovička. Proč sportujete? Máte nějaký důvod, proč děláte sport? A to je mistrovství. Což se ti daří? První disciplína, člunkový běh. Vávra poběží jako první. Vaším cílem bude uběhnout to rychlejce Vávra. Tak dáme rozkočku. Vávro. Ať si se natáhneme. Hezky, jo. 3, 2, 1, ještě jednou jim všem zatleskejte, dáme fotku. 5 skokanů, patrně nejlepší ze školy. Jdeme na to, Vára skáče jako první, Vávro. Hezký kon, dobrý. 142 cm. Hezký. Čo? To byl hezký skok. 167 cm. Opět přeskočil sám sebe. Ty budeme trénovat hlavu. Není důležitý jenom se dobře hejbat, být fyzicky zdatný, ale taky něco v tom sportu vědět. Kdo byl zakladatelem moderních olympijských her? Za A. Jan Železný. Za B. Pierre Coubertin. A za C. Japonec Nobuaki Osaka. Takže 3, 2, 1, teď! Kolik medailí získala česká výprava na zimních olympijských hrách v Soči? Za A. 15. Za B. 8. Za C. 9. 3, 2, 1, teď! Ale dá ti tady takovou svojí malou srdku. Naznačuje ti, že jsi hodně dobrý. Co je K jedna? Základní rozdělení je K a C. C je pro kámen, K je pro pek. V péku sedím, mám nohy před sebou a mám dvě plácečky. Jo, na pátle mám na každé straně list, kterým zabírám a kánojete, tam se klečí a zabírá se na jednu stranu. A teď dáme fotku, jako kdyby už začne prázdně, 3, 2, 1.